Tyto hodinky jsou naprosto elegantní, to znamená, že se výborně hodí vaši košili. Ten telefon je malý, skladný, to znamená, že vám nevadí v kapse. Tak jo, tak klasika. Zkrácená verze, jo? Je to čas. Tak počkej. Dobrý den, co potřebujete? Tak fajn. Ještě jednou prosím děkujete. Já myslím, že budeš stát, že najdu někde. Kam jsme sedím? Dobrý den, jmenuji Kubáč. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás. Paní Nováková, mohu se já bych jenom tady jako navázal na ten dnešní telefon, ale jsem dneska volal ohledně toho, jestli můžu přijít ohledně té schůzky kampaň na Centrumu, kterou jsme řešili. Ten internet myslíte? Internet, ano. Jo. Dobře, jsem to si myslel. Děkuji. Děkuji. Já bych tě ráda dala zpětnou vazbu teďka na situaci, co se stala na radní poradě. Já jsem ráda, že si projevuješ veřejně, že říkáš svůj názor, pokud se o něčem bavíme. Na druhou stranu bych byla ráda, pokud by si byla tematická a opravdu pokud konkrétní situace, pokud se bavíme o nových produktech a ty mluvíš o tom, jak nefungují další jiný, tak mě to držet ostatní. Dobrý den, Mašek jmenuje, Spodní centrum. Zdravím vás, dobrý den. Počítáte se mnou? Jsme dneska domluveni na tu 13. hodinu. Jo, centrum. Jsem netušil, že 13. hodina, tak se posledně. Čas letí, že můžu sednout? Jo. Vy jste pan... Mašek jmenuje. Pozvaný, takže pane Nováku, abyste viděl, že opravdu jsem ten Mašek, co říkám, tak jsem si tady pro vás nachystal Já se ale mluvám, asi nemám jako mezi sobě. Pokud tě nechto až nakonec úplně v pohodě. Jo, ještě to... Tvoje jsem na kávo 106. Co děláš? Já ne, jak to A jde smlouvy nic, jo? To je důležitě. S čeho mluví, tyjo? To se není možný. Ne, nemluví. Ne, on dělá, že tam studuje novost, ale má tam nějaký slevomat. Ty co si objednám? Ty ponožky nebo hrneček, ty. Ty jo. Ty dneska dám ty aktivity, dám ti 40 minut, ty. Ty brďo. Vzal tričko a žlutý, jsem lídr pelotonu, ty jo. Ty jo, to strhnu dneska. No. Já nevím, jestli mu dám ten zápis za těch 16 000 nebo těch 30, ty. Tak já mu dám za 4 9, až tam mám slevu. 4 000. Ne, já mu dám klíčovky za 15, to se už nemůže, tak za 3 000. Za 3, jo. To je drahý. Tak já radši nikomu nezavolám. Mám rád lidi. Tak. A slovo.cz. I got fire in my pants, you about to burn your hands. Me mind on fire, me soul on fire, feeling hot, hot, hot. Party people, all around me feeling hot, hot, hot. Oh, what to do on a night like this?
gal bubble. Wine for your booty on the double. I got fire in my pants, you about to burn your hands. Ew, benga benga gal, freak me with your style. Ew, this is the game we play. Get down when that teacher got say. If you didn't come to party, party, get the hell out of this club. If you didn't come to party, party, get the hell out of this club. Are you ready? Are you ready? Come on everybody, hey oh, hey oh, hey oh, let's get it started. Hey oh, hey oh, hey oh, come on everybody, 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 everybody. If you feel like having a good time, good time, good time, come on up everybody, body, everybody. Let's all have a good time, good time, good time, come on up everybody, body, everybody. Stay up for days like we got nowhere to go. Don't wanna sleep 'cause tonight time is all we know. And there's only one thing left for me to say. Ayo, ayo, we're gonna have a good time. We gotta stay a little longer. When it all goes down, put your hands on me, baby. You know it feels right. Little private party, it's what I want right now. Everybody scream and shout, we're gonna go all night. Come on everybody, hey oh, hey oh, hey oh, let's get it started. Hey oh, hey oh, hey oh, come on everybody, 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 everybody. If you feel like having a good time, good time, good time, come on up everybody, body, everybody. Let's all have a good time, good time, good time, come on up everybody, body, everybody. If you feel like having a good time, good time, yeah, a good time, come on up everybody, body, everybody. Let's all have a good time, good time, good time, come on up everybody, body, everybody. Baby, we get freak in the ride. I'm a freak till I die. Mamita, we can creep on the low TL to the C. Rest in peace, left eye. GOODTIM to the E. We can have a good time any place, anywhere, anytime. Let's ride. Say hey oh, hey